Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Dneska tady mám zase Hatchimals a je tady taková malá sbírka těch vajíček, to znáte. Některý jsou velký a tyhle ty jsou malinký. To jsou takové figurky, které se sbírají, už jsme vám je představovali. No a to je z té první sezóny, jsou různý. Je jich asi 70 kousků. A tyhle vajíčka si prostě sami necháte vyklubat a budete v nich mít nějaký zvířátko. A je tady bonusová figurka a 4 vajíčka. Takže rozbalíme a podíváme se. Tady je ta bonusová. To je malá opička. Takže se podíváme. Tady. Džungle. Modrý srdíčko, to je běžná. Tak každopádně, teď se podíváme do těch dalších vajíček. Takže z fialový se to změní na růžovou, no a pak to praskne. Takže a teď ty Hatchimal hezky vybalíme. To vypadá něco jako to, co už máme, ale ne. To je veverka. Růžová. Ona je v různých barvičkách, ta veverka, a já se podívám, kde je. Tady je. Takže je z lesa. Vypadá takhle. A má zelený, to znamená, že je strašně moc řídka k dostání. Tak to jsme měli štěstí. Další vajíčko. Takže ideálně, kdyby to byla třeba z té limitované edice, to by bylo super, ale máme radost z každého zvířátka. A už to prasklo. Nějaký růžový zvířátko, už tady máme spoustu růžových. No. To vypadá jak jako lištička. To bude liška. Podíváme se. Rovnou do lesa. Tady je. Modrý srdíčko, to znamená, že je běžná. Ha, 3 růžový zvířátka v jedný. To je sranda. No, některý nestojí moc dobře. Takže další vajíčko, to je třetí. Zase růžová. To je zvláštní, nikdy jsme neměli tolik růžových. Nikdy. A je to? To bude mýval, podle mě. Kde by mohl být? Není. Zatím ho nevidím. A kde může být?
Jo, tady je, tady je. Zelený. Super zřídka. Takže super, super, měli jsme štěstí. Většinou máme tak jedno, který je zřídka. A tady máme všechny růžový, ještě několik, který jsou zřídka. To je dobrý, to je hodně dobrý. A další? Takže růžová to není, je to tyrkysová. A vypadá to jako ptáček. Jo. Takže já se dívám. Jo, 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 je to tenhle, ten hned ten první. Takže modrý srdíčko znamená, že je docela často k dostání. Já jsem chtěla jednu, kde by byly fialový, ale nebylo štěstí. Ty limitované edice. Ale i tak jsme měli obrovský štěstí. Vypadají moc hezky. 4 růžový a 1 tyrkysový. Takže doufám, že se vám video líbilo. Palec nahoru, pokud jo. Odebírejte, pokud chcete vidět další videjka. No a mějte se moc hezky. Ahoj.